Oni se uchlastávali z nějakých problémů, když já jsem chlastal vždycky z rozkoše. A vždycky jsem měl hlavu plnou nápadů, který někdy vadil lidem a utřeba se mě proštouchnout, zaroštovat. Když to oni uchlastávali své problémy, které jako relativně měl vůbec mít. No. Proto se uchlastil daleko dřív, já se přiznám, že jsem mi uchlastal, taky jsem mi uchlastával. Ale že jsem prostě ty jejich skony prochlastal, že jsem se domnil, že to je úplně správně, že se uchlastali, abych ty jejich skon zachlastal. Vždycky, když umřeli, tak jsem se vložil jako kráva. Ahoj. Stupni to zase. No. Nakonec je všechno úplně jinak. No ale to jsou klasický židovský keci. Takže mě nemůže nechat jako jen tak jako... Ono svý, tak je to tož fantastická moudrost. Přesně to jako přesně a jasně. Ne, že bych tady jako... Ne, že bych to aranžoval, jo, jako... No požor, no to vás musím... Požor, no a nejsme jak u suchánku, ty vole. Panáčka, přišla nám z Karlových Varů od Národního výboru. Důvodu, já to, no jistě, aby nebudeš to pít. Ne, já tam chci, aby to... Ty povídej, já to tady musím... Do prdele, já nechci být rejža. Takže ty povídej, ty lej a já to... Ne! Do prdele, tady to musí být. Já to rejžuju, ty vago. Ne, ty povídej, do prdele. To je nezávazná konverzace, ty povídej. Do prdele, ty povídej, ty lej, ty vago. A chci, aby to bylo... Buď stichá. Termín plánovaný sex. Buď stichá, ať můžu vyprávět, jo. A teď to říká. Přišlo mi a je to spontánní. No je to velice spontánní. Přišlo mi psaní jako na adresu krátkého chvíli, že v rybáři zemřel v podstatě úplně chudej pán, který prostě neměl nic, neplatil činži a tvrdil o sobě, že kdysi ráno byl šéf kameramanem krátku, šéf kameramanem. Šéf kužátor. No, Evropil. A on ty umřel, ten pán, kdysi ráno bohatý, úplně v prdeli, já dám až. O, požor, no. To nezacák. To bude dokument, ty vole, zase. Kurva. No hele, jestli v tom nejsou jako netopeří blechy, ty vole, tak je to pořád pořádku, ty vole. Bez toho nepiju, ty vole, bez netopeřích blech, ty vole, to vůbec nemá jako vejšku, tak ten drink. Do té současné špičky lidí Albrightová, Havel, Císařovský a další. A špička, no a Rubel je právě jeho největší kamarád. A pak je tam režisér, který Honda Korejs, který točil leta letoucí filmy jenom pro Větro. Čili Estebák jako prase, pochopitelně. Kořela, krásnej, jo, ne, zase, krásnej. Jo, ale jo, jako lidské, ale prostě to všechno pro mě točilo, jste bachou prace. Je to asi 6 let, na tom srazu se potkali. Já myslel, že se najdou trošky na hovno. Vrli se na sebe a začali se líbat jak buzeranty, jak ty. Já vomdlel. Já chtěl jsem řvát, jo, jak se říká, hovno se na to sedáku vysel, všichni by se divili, protože... A to je děs pro mě, rozumíš, jak tyhle ty umělci dokážou skurvit sama sebe, čili jejich vyprávění o to, že patří tam nebo ona, a jdou do hajzlu. No, jasně. No, jistě, no. Přijedeme do hotelu Moskva, který se říkalo společenský dům, a tam všichni stále ty čuráci, ty učitelé v těch čepicích vysokých, a všichni se klaněli. Baťa. Druhý den měl projev odpoledne. Ale jenom jako rozdíl... A na tom balkonu, před tím balkonem stála se tisíce Gottwaldanů, kteří ještě v květnu řovali, ať je to ještě, no. A nejenom tam byly nápisy, Baťa, a oni řovali, v plný klid, Baťa. Hala. Zvonili klíčo, to je děs, já jsem blil. Teďko já opravdu lituju, že nikdo nechci ode mě slyšet ty bláboli keci, takže já ještě zapomenu a nechám to.
To už nikdo nebude vědět, že to vpadlo, jo. Ale že někdo někoho obslíká, jako to jako no. V paměti lidstva zůstane, jako. No ne, ale takhle uvědomí si, všichni velikáni jsou velikáni. Oni nemají lidský vlastnosti, oni nesam, oni nepěchají, oni nechci, oni se neprostát nepomínou. Neprdě, nekrkají, no, jako si nic. Jsou jako to špičky, oni vlastně jsou Palacký to, si v životě nekrk. Mají akorát křídla, jo. No. Podle církve, bílý, pološený, černý. Ale tyhle těch drobných věcí se někdo nevšiml, jo. Těch je také x tisíc a jeden z těch chostoskoků je, jmenuje se blablabla něco latinské slezáky, jo. No, tak já tady mám co pít, já nevím jak ty, tady máš tak klasta, že vždycky vyžahneš. Těbo vyniklo. To je nejlepší kuřátu za pět kuřátku, to je fajn. Tohle to, kdybyste měli ty vole za války vlastenecký války, ještě nejsme řvali, urá! Krásná armie, já vperiod! Co Stalina, i Lenina, mauzoleum, prdel. On se postavil a zavřel se jako šrajky. A v té moment povolili svěrače. A byla to na hřišti. A bylo. Pochcel se, posral se, pobyl se. A vy jste na Vánoce teda měli jako co? No, to jsme bydleli jako v Klecané. Asi vedou místnostech, jako na svahu. A to se ještě chodil do školky. Ráno v 5 hodin mi maminka naložila na záda a to byl. Šli jsme na přívoz a potom na vlak do Rokycan a tam potom jsme do Rostov. A pak jsme jeli těch Davis do školky, ta maminka dělala u pana domácího architekta Babušky, tam uklízela po bytech. No a na ty Vánoce jsme dostali každý jednoho uzeráče, žrádlo. Pamatuju, od té doby asi na tu zráče, ale už tak já to byl ještě ty. Něco dneska už se to makrili, tak já to byl nějaký jiný ryby, který se jako nespoň, jak se vedovali. Až jeden čas si zakázali lovit. No, takže takhle to bylo v dobách té první republiky. To, ještě ten kapitalismus tady taky fungoval, jo. Svendorný nápitek a hovna. No. Dobrý všecko. Ježiši, ale teďko on ti káže, on moráci tam ten debil. A jdou do prdele všichni to dělá předníci za sraně. No. Já říkal, já nevím, kam to téma našeho vyprávění hodit, protože už jsme do ty poty zajeli dost, ale... Proto já se ti přiznám, člověče, jako když takhle se na sebe spolu do těch debat, tak to ještě tak prožívám. Já když jsem sám, tak se to občas prožívám taky, ale pak to vygumuju. Jsem obyčejný penzista, který nechodí do divadla, všechny jak mu to dělal sere, má svoje knížky, občas si koupí něco zajímavého, mám zahrádku tlustýho psa a nepotřebuju je. A jsem rád, že jsem rád sám a všichni mě vyšte prdel. Včetně Dagmar. Včetně Dagmar, tu už jsem nepíchal nikdy. Jo. Já jsem, když ti říkal, u toho filmu jsem kdysi dávno, když jsem říkal, že jordánský Slovani si vůbec tady s ním problémy neměl. Mladý chlapec jiný problémy, ale neměl. A najednou, když vidím, že hasičských autáků je na náměstí Hradčanským 50 a přijde nějaký připravený fláterník, začne to kropit. Dobře, ať se to kropí, ale proč si ještě na to mám koukat? Proč bychom nás ateisty, oni se snaží nás někam zatáhnout, abychom nebyli ateisty, aby jsme věřili Vatikánu. A teď to furt propagujou. A jdou do prdele. A já bych mohl vyprávět o těch věcech zase další hodiny, ale nechci se, jakože my jsme jezdili po té Moravě a tam mám vyprávět ten fotograf, jak přijel na faru, tam byly takhle štosy peněz, tlustý a ptal se pana faráře a říkal, to je všechno, to bylo za bolševika, měřící, tam strkali pět, Hradci Králové kostel, tam návěstí starý.
1,5 milionu dělali zajíčí ty, že jo, leštění a všechno platili měřící. Tak ať ty měřící to platí, já se na ně vyseru, mě to nevadí. Já si vzpomínám, já se vemu v potaz, no se trošičku dali tady na straně. Vyprávění mojí maminky, která měla svoji nevlastní matku, když byla dítě a měli zabíjačku, i tenkrát chudý lidi mohli mít občas zabíjačku. První žrádlo, co nesla, bylo panu faráři, že jo. A pamatuju se, když ještě jako bydla v Najeru na tom Smíchově, stará bába, odporná, opravdu odpolená, odešel, že jo, ale musela každý chvíli do kostela. Jinak se s nikým nebavila, blablabla, nikomu nic nedala, milýho, na tož babičiný slovo, děte vnukům, ani hovno, že jo. Ale byla silně věřící, a jdou si jejich vírou do prdele, s nějakým panem Budkou, jo. S Vatikánem, s milovaným papežem, ty vole. Jinde a všechno vypadá jinak. Jestli máme kapitalismus, jakýkoliv, je to jinak. Honzíku, dáme si whisky, protože whisky je prostě takový jako nápoj, který se netýká hranic. Když jsi malinko jinde, zapaď pámu, neuznaná v žádné autory, tak mě všechny lížou prdel. Děkuji. Kde jela celá hospoda, zpívali ty moravské písničky. Jo. My tam přišli Honzo ve třech. My jsme přeřvali s našima českými písničkami, že celá hospoda zpívala s náma, rozumíš? Je to píčově, ta krávina. Ale já jsem do dneška na to strašně hrdý, že my jsme těch 60 lidí v té putice, Moraváku, Luku, Jízda králu, rozumíš, přeřvali a zpívali s náma české písničky, ale s obrovskou chutí, nádherou, jo, nejako, že, jak, že to poslechli, no, přeřvali jsme. Přišel ten týž Pingl, takhle se na nás usmál, odešel, ale vůbec se nás neptal, jestli co chceme, on nechce. Odešel, přišel, postavil nás k tomu dvě flašky, říká, pánové, to máte jako pozornost podniku, to máte ode mě bez placení, ale prosím vás, si nespívejte. Vy jste odešli, já ty lidi nemohu dostat domů. Honzo. Tak jsme ty dvě flašky vypařili, objednali jsme si třetí a jako objednávku vzal jako, ještě vzal jako pinglovskou, jako obličen jako pingl a tu flašku už nám přinesl civilu a říká, já jsem už dneska přerušil svoji službu, já jsem to přijel kolegovi, já sedím s váma, řvali jsme jak bejci, jak jsme rozpívali, jak kráva, rozumí. No není to fantastický, není to nádherný. Pingl se na to vyslal na práci a prostě věděl, že to dá, jde a jeli jsme. Jo. Karol Kvítek byl také takový magor, že? Já se vlastně z toho vezmu všechny ty, které už jsou pohřbený, tak to všechno byly magoři, můj kamarád, jak já můžu být jiný. A najednou zjistíš, jak bude všechno úplně jinak. A ještě jednou si vzpomínám, to byl taková nějaký rosicko-slavanská uhelná pánev nebo něco. Byla tam taková vyhlášená Rudá republika. A my jsme se šli točit vyprávění toho posledního pána, který to zažil. A on začal vyprávět, a náš pan režisér Pepa Šura říká, no počkejte, ale moment. Teď vy to vyprávíte nějak trošičku jinak, než já to znám. A on říkal, což bylo fantastický. Jo, počkejte, vy chcete slyšet, to jak jsem říkal, jak to rodil práva. No tak to já vám to řeknu. A jel přesně, jo, úplně většině vyprávěl. Já jsem říkal, ty vole. My jsme před dávné lety, jsme točili film k 20. právnímu výročí ČSM. A to by asi neříká nic jméno Miska, což byl kdysi dávno ostravský horník, který hrubal všechny různé rekordy a dále a dále. A později dělal ředitele OKD, což byl ostravský karevinský doly. A to už byl ředitelem a ty ostravští horníci za ním postavili krk, až on jim prostě vydobil všechno jako ředitel. Jsou kece, ty vole, žirovský.
No budíš. To nejsou keci, že... No ne, tak dobře, no. Mě slali, on prostě dokázal všechno pro nějakou vydobít, že i v těch domách sečali jsme pod hodníky. No tak to je fajn. A čekali jsme raně připravený, že kamery, jako tam přichází parta asi 8-9 lidí a nesou zatížený. Ještě takový ty dřevěj nosítka, že jo, plzeňský pivo a gruzíňák, což taková byl jako absolutně špičkový chlast. Čtyřvězdičkový. A říkali, je to to, že jako synci, my jako, když budeme filmovat, tak by jako se musíme trošičku posílit. No takže jsme tady těch x desítek těch lahví to kořali a to piva jsme vyžáhli, že jo. A oni říkali, jo, a odpadili by ty huťaři. Říkali, no huťaři vám nedají nic. No takže huťaři přišli, jsme ještě nedali nic. A občas do toho zvukového natáčení se občas zrovna ozval. Jaaa! Že ten horník možná jako prostě blil, že v koutě. Proč to asi vyprávím o tom socialismu? A nějak najednou, teda ano, a ona to byla učitelka, jo. A takže jsme poslali celou noc. A ona říkala, že za 14 dní přijede nějak. Jo. No a jako já tak já ještě chodil bez brýlí, takže jsem měl úplný obrov na autu. Tak jste filmsky neviděl, veď? A sedím tam, jo, dole v restaurace měli sraz a odčistili si nějaká buchta, které já jsem si myslel, že to je ona. Že jo. Vidím, že platí a odchází, tak jsem ho zaplatil taky a vyběhnu po schodech a až tam nebyl výraz, čekáš, kde kolem a dělal jsem jako, že čtu noviny. Jo. A on, vidím ty dívčí nohy, jak jdou takhle přes ty noviny a říká, nazdar Zdeníčko. Nohy se zastavili, říká, ale já nejsem Zdeníčka, zvednu hlavu a ona to byla úplně jiná buchta. A byla to zubarská asistentka, no a i přesto jsme šli si trošičku zaprcat, že na pokoj a za to věc je zjistil, že jsem jednou zubarské filmské, ty vole. To je dobrý, no. Ale to ale... to, a to pokračuje dál, jo, a teď se dostával do finále. Takže můj kamarád, ten se vyprávěl, ten dvoumetrový debil, že jo, říkal, DDT, a já jsem si furt sepal a pitik, nějaký srečky a filmsky se množili, až jsme potom jeli do kvadru. A tam už jsem mohl vydržet, takže jsem zajel, jsem do Vlašiny, do lékárny. A věděl jsem, pamatoval jsem si, že jsem vždycky to používala rtuťová mást. Jo. Takže tam zajdu a tam byla krásná blondýna, magistra, říká dobrý den a bled, ale jako říká mu, no, začal jsem blekout a jsem se styděl, že jo, tak říká, jako, ano, říká se nebo Můňky nebo Filmsky a ona říká, jo, ano. Otočila se a říká, Haničko, pojď tady pánovi dát něco na té Filmsky, jo. A tam jsem už padal na držku, ale to ještě bylo úplný hovno. Protože ona odešla, a ti přichází další sexbomba s takovýma kosama a nesla mi rtuťovou mást a já jsem myslel, že se zblází, rozumíš? Na to to jediný pomohlo, no. Ale jako ty ženský v té vaši mi to do dneška vidím, jak prostě jako slzák, jak se stydí a blábuli o těch filmskách a vypráví to těm krásným ženským, no. No, jako dělá ksichty a ty hopnany, jsi schopen reagovat. Já to natáčím, víš. Ježiš, to je si vidět. To je si vidět.